Na mobilne.cz jste se už mohli podívat na naši podrobnou recenzi iPhone 15 Pro. Ovšem ti, kteří chtějí to úplně nejlepší, tedy nejlepší fotovýbavu a největší displej a největší baterii, sáhnou po iPhone 15 Pro Max. Ten důkladně otestoval kolega Martin Fajmon a v této videorecenzi se s vámi podělím o jeho dojmy z používání. Pojďme na to. Oba dva iPhone 15 Pro k nám do redakce dorazily tady v této tmavé variantě, ovšem v nabídce je také bílá titanová verze a rovněž taková pěkná bledě modrá, která je podle mě úplně nejhezčí a taková nejzábavnější z celé té nabídky. Oba dva smartfony jsou tady v této verzi celkem lapačem otisků, ovšem pojďme se podívat a zaměřit se právě na velkou novinku, kterou jsou titanové rámečky. Co všechno to přináší? iPhone 15 Pro Max je mezigeneračně nepatrně menší, nepatrně užší a nepatrně tlustší. Rozdíly jsou ale natolik zanedbatelné, že si jich na první ani druhý pohled nemůžete všimnout, ale nebyl by to Apple, kdyby si těmito drobnými rozdíly nepojistil, že pouzdra nebudou mezigeneračně kompatibilní. Zakoupit tak budete muset nové, přičemž nám se osvědčila třeba ta od značky Neord by Elements, která má v nabídce i pouzdro z lososí kůže. No a pojďme se tedy podrobně zaměřit právě na ty titanové rámečky. Možná si totiž vzpomenete na dobu, kdy se různí výrobci notebooků rozhodli vyměnit hliník za titanovou slitinu a i když to znělo jako skvělý nápad, realita už tak skvělá nebyla. Notebooky hodnotněji nepůsobily. Nějaké výhody to ale má. Díky titanovým rámečkům a hliníkovému vnitřku se Apple podařilo snížit hmotnost o nezanedbatelných 19 gramů. Což je skvělá zpráva, zejména pokud srovnáte iPhone Pro Max s iPhonem 14 Pro Max, tak ten hmotnostní rozdíl je skutečně markantní. Horší už je, že titanový rámeček oproti chirurgické oceli nedokáže tak dobře rozprostřít sílu nárazu. Je tedy mnohem pravděpodobnější, že vám při pádu iPhoneu na hranu praskne displej, zadní sklo, případně při hororovém scénáři obě skla naráz. Potvrdili to různá videa na internetu, můžeme jmenovat třeba Jerry Rick Everything. Když opomeneme tuto méně příjemnou novinku, je zde i pocitová stránka. Působí titan na pohled a dotek luxusněji než chirurgická ocel? Odpověď není zrovna jednoduchá, ale za nás úplně ne. Titan je pocitově hodně podobný jako hliník u základních iPhone 15 a 15 Plus. No a když se přesuneme od titanového rámečku, tak je dobré zmínit, že tady máme stále velice vysokou odolnost dle IP68 standardu, který Apple ještě trošku povýšil, protože jeho smartfony testuje na ponoření do hloubky 6 metrů po dobu 30 minut. Stejně tak zde máme třeba nový chip pro ultra wideband, tedy velmi pokročilé a velmi schopné a přesné vyhledávání ostatních zařízení, takže tady máme už druhou generaci. No a stejně tak, zde máme třeba i akční tlačítko, k tomu se ještě dostaneme. Pojďme se ale teďka podívat na výkon. Letošní iPhone Pro totiž Apple osadil tím nejvýkonnějším procesorem z říše mobilních telefonů, a to Apple A17 Pro. Nedokáže se sice vyrovnat procesorům M2 pro tablety a notebooky, přesto patří k tomu nejlepšímu. Záměrně říkáme k tomu nejlepšímu, protože i když jde o výkonovou bestii, výkon v některých ohledech zůstal lehce za očekáváním. Velice těžko se totiž vylepšuje už tak špičkový procesor, kterým byl Apple A16 Bionic. Ten se objevil u letošních základních verzí, tedy iPhone 15 a iPhone 15 Plus. Apple A17 Pro je každopádně výkonnější než Apple A16 Bionic, což potvrzují i různé výsledky benchmarků a dalších podobných testů. Velmi diskutovaná je rovněž u nového chipsetu GPU, tedy grafická jednotka, která se svým výkonem vyrovná klasickým konzolím nebo nadupaným herním počítačům. Osobně jsem si mohl vyzkoušet zahrát na právě iPhone 15 Pro Max například herní titul Resident Evil Village a ta hra vypadá naprosto perfektně,
připomnělo mi to časy, kdy se hrálo na PSPčkách a opravdu se těším, až tady tyto hry budou dostupné regulérně na iPhony, což by se mělo stát už ke konci tohoto roku. Odradit snad může jen vyšší pořizovací cena, která se vlastně rovná pořizovací ceně tady těchto her, třeba na videoherní konzole. Výkon je ale skutečně fantastický a u testovaného redakčního kousku jsme se ani nesetkali s tím, že by se zařízení nadměrně zahřívalo. Ovšem, pokud jste i tento problém měli v minulosti, tak nejnovější update na iOS 17.03 by měl tyto problémy odstranit. S výkonem nového chipsetu se rozhodně pojí také výdrž na baterii, která by měla být právě u iPhone 15 Pro Max nejlepší z celé série. Jak to tedy vlastně je? Apple iPhone 15 Pro Max je osazen akumulátorem s mezigeneračně vyšší kapacitou 4441 mAh, což je o 118 mAh více než u modelu 14 Pro Max. Není to dechberoucí navýšení, ale o to tu nejde. Apple iPhone 15 Pro Max využívá úspornější procesor a navíc už výdrž iPhone 14 Pro Max byla skvělá. Můžete se spolehnout na dvoudenní výdrž. Při trochu šetrnějším zacházení nebudou problémem ani 3 dny, což jsme si na vlastní kůži sami vyzkoušeli. Nabíjet každopádně můžete jak drátově, tak logicky i bezdrátově, přičemž tady tento smartphone je připraven i na podporu či dvojky, takže tu certifikaci potřebnou má, ten hardware potřebný se v něm nachází, ale musíme si ještě počkat na zpřístupnění tady této funkce nebo podpory, které bychom se mohli dočkat ke konci letošního roku. S MagSafem pak platí, že můžete nabíjet výkonem až 15 W, s klasickým či maximálně 7,5 W. No a co se týče drátového nabíjení, tak tam by ten maximální výkon měl podle různých měření oscilovat zhruba okolo 27 W. Takže i nový iPhone 15 Pro Max zaostává v tomto ohledu za mnohou čínskou především konkurencí, ale může to vykoupit právě dlouhou výdrží na nabití. Trošku zamrzí rovněž mezigeneračně stejná absence reverzního bezdrátového nabíjení. Na druhou stranu tady máme nové USB-C standardu 3.2, takže s velmi vysokými přenosovými rychlostmi, s možností natáčet video v tom nejvyšším, nejkvalitnějším možném standardu a přímo jej posílat skrze USB-Cčko na externí SSD úložiště. A pochopitelně tady toto nové USB-C rovněž přináší možnost připnout klasický USB-C kabel, nabíjet tady tímto iPhonem jiné zařízení, včetně třeba právě sluchátek a s kompatibilním adaptérem třeba také Apple Watch. A že se vám ta dlouhá výdrž baterie bude hodit, protože iPhone 15 Pro Max má také regulérně největší obrazovku z celé řady iPhoneů. 15, 6,7 palců, stále se jedná o velice povedený LTPO AMOLED display s maximální 120 Hz obnovací frekvencí. Pochopitelně Apple nezapomněl ani na podporu Always On, kterou představil teprve minulý rok, takže tu zde máte a oproti tomu, jak to bylo na začátku u iPhone 14 Pro, si můžete klidně zvolit i černý display, kde se vám bude zobrazovat pouze čas a případné notifikace. Mezi další přednosti tady tohoto zobrazovacího panelu se rozhodně řadí podpora Dolby Vision nebo HDR10 obsahu, takže pokud si budete pouštět kompatibilní videa, tak se můžete skutečně těšit z krásných barev, z krásného kontrastu. Všechno vypadá špičkově a stejně tak vám udělají radost mezigeneračně tenčí rámečky, které jsou tenčí nejen u iPhone 15 Pro Max, ale i u iPhone 15 Pro. Všem vzhledem k tomu, že tady máme mnohem větší obrazovku, vypadají ty rámečky u iPhone 15 Pro Max ještě tenčí, což se týká také průstřelu Dynamic Island, který se mezigeneračně nijak příliš nezměnil, ostatně tam asi ani není mnoho co měnit, rozměrově stále zůstává stejný, ale softwarově tady přibyla podpora několika různých aplikací. Jednou drobností, která nově přibyla, je podpora svítilny, která v minulosti, tak trošku překvapivě, právě podporu pro Dynamic Island nenabízela. Další velké téma u iPhone 15 Pro Max je fotovýbava, kde najdeme 5x teleobjektiv. Jak už jsem nastínil, tak Apple iPhone 15 Pro Max nezdílí fotoaparáty shodné s iPhone 15 Pro, což může někoho stále překvapit.
Apple se tento rok rozhodl udělat kličku. iPhone 15 Pro Max jako jediný z letošní sestavy nabídne pětinásobný optický zoom. Vzdal se tedy přitom trojnásobného optického zoomu, čehož lze dosáhnout digitálním přiblížením. Základem je fotoaparát s rozlišením 48 megapixelů a světelností f1.78 s druhou generací optické stabilizace. Setkat se můžete i s ohniskovou vzdáleností 28 a 35 mm, kromě té defaultní 24 mm, čemuž si iPhone dopomáhá právě digitálním zoomem. Dvojnásobné přiblížení s ohniskovou vzdáleností 48 mm je pak rovněž řešeno skrze hlavní fotoaparát. Ultraširokouhlý fotoaparát má rozlišení 12 megapixelů a světelnost f2.2 a pětinásobný teleobjektiv má rozlišení 12 megapixelů při světelnosti f2.8 a ohniskem 120 mm. Zadním snímačům pak pomáhá LiDAR senzor, přední selfie kamerce s rozlišením 12 megapixelů a zase vypomáhá 3D Time of Flight senzor pro lepší bokeh snímky. Jinak řečeno má iPhone 15 Pro Max nejvýkonnější teleobjektiv ze všech iPhoneů. Zpřístupní až pětinásobné optické přiblížení, ale trojnásobné přiblížení, tedy ekvivalent 77 mm, už je jen digitální výřez, což může být pro někoho problém. A to zejména například při portrétních snímcích, kdy zkrátka ten trojnásobný klasický teleobjektiv může scházet. Výsledné snímky jsou ale celkově skvělé. iPhone 15 Pro Max si nic nezadá s nejlepšími fotomobily dneška. V žebříčku Dexomark mu náleží druhé místo. Apple si pomáhá extra výkonným procesorem a Photonic Engine. Zachycení detailů je na špičkové úrovni, dynamický rozsah je rovněž úctyhodný, což platí o hlavním fotoaparátu i o teleobjektivu. Nejslabším snímačem se v případě iPhone 15 zdá být ultraširokouhlý, který slouží i pro focení speciálních makrosnímků. Ty jsou mnohdy opravdu úctyhodně detailní, ovšem potřebují dostatek světla, jinak vykouzlíte mazanici plnou šumu. Tak a toto byly naše dojmy a zkušenosti z používání největšího a nejdražšího iPhone 15 Pro Max. Je potřeba zmínit, že mezigeneračně je v základu o 3000 korun zhruba levnější, což je rozhodně super. A stejně tak iPhone 15 Pro Max, na rozdíl od iPhone 15 Pro, startuje již s 256 GB úložištěm, což je rozhodně fajn. Doufám, že vás tady tyto dojmy testu, který zprostředkovával Martin Fajmon, zaujaly a já se na vás budu těšit u dalšího videa na mobilne.cz a nezapomeňte, že nové iPhone 15 zakoupíte nejvýhodněji u Mobil Pohotovosti. Díky speciální službě koupíš, prodáš, splácíš, že pořídíte za vůbec nejnižší měsíční splátku a to již od 557 Kč měsíčně. Více informací se dozvíte na mp.cz a link získáte jako vždycky v popisku tohoto videa. Díky za pozornost ještě jednou, mějte se krásně a zatím ahoj.